Týden se s týdnem sešel. A je tady další zpravodajství TV Neon. Zajímavé zpravodajství TV Neon. A to víš, že Agáta Hanichová měla svatbu ve Zlíně? To vážně? Drahé kolegyně, vám asi pojem mediální lži nic neříká. A právě pro vás byl určen diskuzní večer s panem magistrem Zajícem. Pojďme se podívat. Jak všichni jistě víte, od příštího roku se chystá zavedení školného na všech vysokých školách v České republice, kromě Univerzity Tomáše Bati. Tak toto byl příklad mediální lži. A o tomto byla řeč na diskuzním večeru, který se konal 22. listopadu na naší univerzitě. Jak jsou na tom Češi s mediální znalostí a vlastně s tou schopností kritického úsudku v rámci těch médií? Jsou na tom hodně špatně. Je to dáno tím, že většinou jsou děti vychovány na klipovitých televizních příbězích, které vlastně nesprostředkovávají žádné poznání, jenom zasahují tu iracionální vrstvu a to je problém. Akce se konala pod záštitou studentské organizace Zlínská studna. Pro TV Neon Betty Flašková. Co děláš? Pumpuju nová témata do Zlínské studny. Ty jsi asi nebyla na veletrhu pracovních příležitostí, aby jsi našla lepší práci, co? Tak jsme konečně došli na úpětku. A co se tady dneska děje? Pojďte se s námi podívat. Jedná se o veletrh pracovních příležitostí, je to v podstatě 14. ročník a první podzimní ročník. Cílem je tady v podstatě zorganizovat setkání mezi studenty, potažmo i budoucími absolventy a zaměstnavateli a říci, co zaměstnavatelé vyžadují a co studenti naopak mohou nabídnout. Co očekáváš od dnešního veletrhu? No, myslím, že bych potřebovala zjistit něco ohledně praxi a taky možnosti budoucího zaměstnání. Uvidíme. Zaujala tě tato akce a nestihla si na ní přijít, nezoufej. Na jaře se bude konat 15. ročník. Baví tě to? To si píš. A nejenom mě, ale i ostatní holky z Univerzity Tomáše Bati. Takže ahoj, prosím tě, můžeš nám říct, kde se dneska nacházíme, nebo co se tady za námi v tělocvičně děje? Ahoj, dnes se nacházíme na Jižních svazích, tady u nás tělocvičné, Ústav tělesné výchovy, tady pořádá aerobik maraton pro studentky a studenty. Je tady kolem stovky účastníků, kteří projdou třemi kolami aerobiku základní, semifinále, finále, vybereme ty nejlepší, kteří dostanou nějaké hodnotné ceny a vlastně všichni mají dvě docházky k dobru. Co tě motivovalo pro dnešní účast na tomto maratonu? Mám ráda aerobik a chtěla jsem se trošku zahýbat. Tak to máme za sebou. Pro televizi Neon Eva Gartnerová. TV Neon vás osvítí. Tak nás sledujte a buďte neonoví.